Zdravím, dámy a pánové. Vítejte u pokračování God of War. V minulé epizodce jsme konečně zabili toho... toho velkého troláka. Uj, cesta důle. No, a jdeme se teďkom teda podívat, jak pustit toho našeho draka. Toto ničit asi nebudu, co? Ne, malý rozbije lebku. Nebo masku. A jdeme na to. To je mazec. A dobré, tak se bojovat nebude. Hezky poděkoval a letí pryč. Tak, co nám to dál? Vzácný předmět. Nezastavitelná aura. Já jsem se lekl, tady musí létat dokola. Nezastavitelná aura. Dobrá, takže drag je teda asi fuč. Snad se s ním už nepotkáme, nebo třeba možná, jo? No, a my si to tady teďko můžeme proběhnout, protože co já vím, nechali jsme tady tu jednu truhlu a už by nás neměli otravovat ty blesky na zemi. But stay alert for chain dragons, boy. Perhaps you'll uncover more about this dwarf king. No, to chci skočit jak ty. Vy zpátky. A jdeme hledat poslední ten oný. Poslední runu. Tak, oči na šťopkách. A já teda ale vůbec nevím, kde ta potvora má být. Tady nic nevidět. Třeba uvidíme cestu, aspoň tu bránu Odinovu. Ale tady něco je. Aha, tak to je kono. No, tak to bylo dobře schované, ale... No asi jo, to bude asi teda ono. No tak na to ukrám. No ba? Tak, co tu máme? Rach s medovinou. Zvyšuje zuřivost, 2 ze 3. Takže super, už nám chybí jenom jeden. A zvýší se nám doba zuřivosti. A teď se teda ještě můžeme podívat tady někde. Protože tady jsem viděl cestu něco. Na pláži v důle jsem co si ponechával, protože jsem neměl moc čas se tím zaobírat. No, zrovna tady máme tohoto. Kde je? Tady. A zase zmizel. A, tady kam leze? Kde je? Au, no tady jsi. Tady někde za mnou, ale kde? Toto je otravné. No tak prostě neví, kde ta potvora je. O, vylez. Tak, flusni si hezky. Tvůj poslední flusanec.
Dobré. Not bad, but not good either. Mrcha důle. Jdeme na truhlu. Co nám to tu dá? A? A šupiny, hada a měkká ta ocel. Dobrá, takže teda aspoň něco. Tady už asi nějaké rohy a jabka najdu. Tady to nevypadá, že by něco. Na co ukazuješ? Co tam máš? Tak tam běž, když tam něco vidíš. Tady nemusím všecko sbírat, jenom já. No, nic tu není. Ty tam furt vidíš toho draka bez tak. Po celém, tady máš čtení aspoň. Boy. Sir. A, šup. Hold on. Let me read this. Tak. Nové učení. 6 vlků. Blabla. Až tak si to teda stopněte. A já si to pak taky přečtu, ale teď se mě teda moc nechce. Pak si dáme tu epizodku čtecí. Proč ne? Tady máme co? Tam se teď nedostanu. To zase musím nějak otevřít. Ach jo, kudy tudy. Tady ne. A tady něco je. A tam vlezu jak? No, stačí přeskočit, dobře. Tak, tady nic. Dobrá, to vytáhneme. A nějak to zajistit se musí nebo nemusí. Asi tímhle. No, uvidíme. Co malý, vidíš tam něco? Otevřeno, šup. Tak, co to je? Zuřivost. Mám plnou, nepotřebuju. Tak, tady máme nějakou vyhlídku. A ještě by to mohla být nějaká pořádná truhla. A toto je co? Trošku se bojím. A legendární předmět. Vylepšování nejrůznějších talismanů. Dobře. A 5 kilo stříbra. 5 trhlin, 10 trhlin. Joj. Musíme hledat trhliny teda. Tam něco je na vrchu. Tam nevím kam jít. Ale to bude vlastně ta, to bude ta svatyně, to jsme tam byli, to jsme vlastně pozabíjeli ty ona. Tak, tady důle, tady už nic nenajdem. No, myslím si, že to tady už je tak nějak z těch základních, nebo z těch hlavních věcí hotovo. Ještě se teda můžeme podívat tady. Tak se kterou si beru zpátky. A tady máme co? A tady po mně zase někdo jde. Tady je plamínek. Tak plamínek už není. A tady máme co? Tady není nic. Proč tu není nic? Tady by něco být mělo, ne?
Proč se sem teda leze? Jo, tam na vrchu. Aha. A tam se dostanu zase jak? Ach jo. Ono to zase bude, ale nejspíš. Tam jsme taky asi byli. Tady asi nezhodím. Nijak. Šplhat se tu asi nedá. Ale podle toho šutřiska vedle. Ty jo, teď nevím vůbec. No asi to ještě obejdeme, no. Tak, tady je co? A, stříbro. Ne, rohy. Rohy. 615 expů. Paráda. Takže aspoň něco. A tady to vypadá, že to je... Nevím. To máme suchu Orina. To po nás chtěl ten duch zničit. Takže... No, buď se půjdeme podívat na vrch, anebo skočíme přímo na Orina. Zničíme tu sochu, asi půjdeme zrovna na Ordina. Jo, půjdeme. Podle mě tam to stejně na to zhození, to bude tam u toho náhrobku, nebo u toho šutru na vrchu, kde jsme ničili tam ty rituálové blázny. Takže tam stejně už asi nic nenajdem. To bychom si akorát zkrátili cestu dolů. Takže se ukneme sem. Na tu sochu. Už tam zrovna vidím někoho v důře. Tak, je vyrušit a trefit se. Ale ten je fialový. Tak pomáhej, malý. Vím, to by bylo těžší, ale zatím v pohodě. A to bylo jasné, že to nebude úplně v pohodě. Se sem žene další. Ale ne. To je tady to hovadisko. Tady jak mě trefí, tak je to hotové. No. Vyklice zase nejde. Ještě se začni léčit a bude to úplná. Tak, dvakrát seknout. Neumřít a zdrhnout. Pojď. Když se jde nedá. Teď je pozřivost pořádně nepoužívám. Paráda. Zeskočil, ještě si do něho střelil. Šikovný kluk. Tak, teď ještě aby mě to nezabilo. Tak. Dobré, pryč. Tak, švihni si. Si můžu švihnout taky. Tak, paráda. Jo, podržo. Už to bude. Už je to. Super. Životy. Tak, pojďme se podívat, co to schovávali. Ale to bude jenom stříbro. Ale 700. Dobré, to se hodí. Tak. A můžeme se jít podívat na sochu. Chce to najít nějaký tudlík, aby se rozpadla. A to byl obyčejný holub, to nic. A tam mám léce. A jasné, že by ho měla strážit ten Orinův. Tak, on tady léce tak krásně, že já se do něho zase netrefím. Ach jo. No, tak to už bylo kousek, ale. No, jak to sochu zničit? Teď otázka. Sakra. To zase teď bude 20 minut jenom házení.
děje. Musíme z druhé strany podívat se. To už by se mohlo dát. Tak, moc nízko. Tam to taky nejde. Tak jak to sochu mám zničit, jo? Je takhle. Takže do těch řetězků, co tam má. Ale už bych rád trefil tady tu létající potvoru. Ach jo. Neobletí to. Ne. No to už mohlo být. No konečně. Sakra s vrabcama. Tak tady vidím kus řetězu, ale teda... Počkej, tak jsem nechtěl. Ale když to chci udělat, tak to neudělám nikdy. Tak na A. Tady taky na A, ale že tam ten řetěz je. No. Teď kam? Už nikdo ty řetězy nemá. A já jsem ne. No tak to teda oběhneme. Tady máme co? A další řetěz. Ty vole, neparkuju tu našu loďku z druhé strany. Co ta loďka dělá tady? Jsou z toho teďkom trošku teda debil. Ty řetězy prostě nevidím, ale už nemá ruky a nohu. To je dobré znamení. Už by si mohl jít lehnout. A ještě to teda obejdem z druhé strany. S tady to jsem ještě neházel. Bych chtělo tuto hnátu nějak zhodit. Lid na jedné stát nebude už. Tam je skoro bez kolena. A tady něco vidět. Paráda, tady druhá hnáta. A je fuč. Gods do not fall this easily, boy. I know. I was just joking. Nor are they a joking matter. Sorry. Dobrá, takže skočíme potom teďkom, no asi skočíme zrovna. Říct duchovi, že už socha není. Ať za to něco dostaneme. No a můžeme jít dál. Co tady je? His father's grave. Find anything good? Perhaps. Co to máme? Hlavice sekery. Šok. Šokové poškození. Toto je 32, toto nám přidá... To nám přidá do síly, to není dobré, špatné. Dřevěný líjí lezy na nic. Tady ten Tangistuf. Tangistuf je docela dobrý. Dává úder s výbuchem blesků. A poškození všem hráčům, který zasáhne v okolí. To je docela dobré. Ale v ní plus 3 síla, takže asi vyhrává. Lepší teďkom stejně nemám. Tak. Jdeme skočit za Rušenem. Tady to už asi nezničím. A jde to. A dokonce to fakt háže blesky. To je super. No. Dobrá. Tak. Co to tady toto je? With all that power, tady je nějaké zlato. And yet, the gods continue to spread to zlato. To je mazec. Tady ty fleky jsem ještě nezbíral, ne? Aspoň o tom nevím. Vzal jsem to, vzal, dobré, 15.
Máme nějakých 28 kousků zlata. Tak, kde byl duch? To je otázka. No, vezmeme to tady, má. A snad ho teda najdu. Protože si to tak nějak zas moc nepamatuju, ale to nevadí. Teoreticky bychom se tam mohli dostat. To je, protože tady tolik šutrů všady. Ha. No, nevím. Jo, tady máme bránu, takže to musíme tu bránu jet. Myslím. No ba. Tak, tady nic. Tady nic nepokradu. Já se teď vůbec nepamatuju, jestli jsem tady byl, ale jakože mám taky dojem, že asi jo. Jo, tady jsme byli. Vidíte to přečtené. Tak, teď tady musíme někde podlézt. Tady má to zrovna ne. Bylo tady má to. Jo, tady. Tak, tady to podlezem. Ten si tady hezky chrápe. Jo, tady jsme otvírali ty divné dvírca. Takže tady má to se protáhneme. Běž mladý první, jedině co nekusné, to když tak sežere tebe. Tak, tady čisto. Máme tady tohoto. Plešou na modrého. Brock. Fuck else you need. How come your brother's got half your brand? Cause I ain't in a working relationship with that footlicker no more. I wasn't about to let him use it without me, and he likewise. Only thing to do was put the brand 50-50 down the middle. Guess it was the last thing we saw eye to eye on. What? You want a hug? Hit the road. Huh. Jaký si otravný. No, co tu máme? Tady nič. Výstroj na hruď. A hlavica. Jo, to tam máme teď. Tam to vylepšit nejde, nedostatek surovin. Tohle by vylepšit šla, ale... Talisman ochrany, ten by vylepšit šel. Ale dává 2-2. Ten to dává 2, ale minus 6. No. A nevím, jestli se mě za to chce teď utrácat. Tady máme nějaké runy. Symbol vzdoru stínu vytrvalosti. Runovka od 3. Síla od 3. A nebo štěstí od 5. A teďko utrácat nebudem, asi si to, no, ale potom si něco povylepšujem, třeba ještě něco najdem. Uvidíme, co nám teďkom hodí ten duch. Mohl by něco fajného. Když musíme vůli němu rozbíjat celou sochu. No a... Uvidíme, co dál. Tak, pojedeme tudýma to, někama, dveřama, zradskem, jezero devíti.
A tady by to mělo být. Tady by to mělo být. A jsem zvědavý, jestli tam to už budu moc rozbit, i když teda asi těžko. A už nám tady stojí Dušáno. Have you destroyed the statue? The statue stands no longer, spirit. Then my bond to this realm is severed, and I am off to find the real god of thunder. He will know retribution. My deepest gratitude. A, není zač. 2000 XPček. To sará. Want to look for Thor on his own. He is a fool. No. An offering to one of the gods. Obyť bohu. No. Well, perhaps the dwarves can. Krát to se zase dobře naladěn. Co tu máme? Vyrob Týriovu zbroj. Úkol. Týriovy obětiny. Aha. 350 XPček za to vsadíme. Teda dostaneme. Mám zapálit koše. Koše na ostrově Revíti. Nevím, jak se zapalují koše, ještě jsem žádný koš nezapaloval. Tak, to se tady prostě neudělá nějak. Tuhle je smolík. To taky nějak nerozbiju. By mě fakt zajímalo, kdy budeme otvírat tady tyhle červené věci. Úplně na začátku jsme tam nechali hen truhlu 2, 3. Tady dokonce zase další. A jako to teda nevypadá, že by v sobě měla něco extra, ale tak zase aspoň nějaké je to stříbro. No, dobrá. Tady jsme asi skončili. Ne. S tím neotočím. Takže kam teď? No... Už ani nevím tak nějak, protože tady to máme docela poježděné. Docela to máme poježděné, takže asi se stavíme už pomalinky na... Na tady tu hovadinu, prostě na pokračování hlavně, hlavní dějovky. Protože už fakt nějak nevím, kam ještě jít. Úkoly jsme tady docela poplnili, takže by to už mělo být tak nějak finito. Tady s těma ostrovama. No a ostatní ty věci, teďko jsme byli, tak třeba prostě nepootvírám, takže no, nevím jak na to. Na to bude muset získat ještě nějaké věci plus. Aby jsme se pohnuli dál. A to je co? Tady jsme ještě nebyli. Tož teď kurně říkám, že mám všecko poježděné. A jo, tady léce ten krkavec. Tak, trefíme krkavca. Ten to byl docela rychlý. A 7 z 51. To ještě tady máme co dělat. Tak, tady nic. A 15 stříbra. No, tady jsme fakt nebyli. Tady toto. A jo, tady je hrabanina. Ukrytý pokládek. Stříbra, 700 čere. Supiš. A tady nic. A 200 stříbra, paráda. Pojď malý, prolozeme to. Říkej, co tam je. A jo, další čtení, takže další velké potvory. Tady zrovna truhla. A pojď, dáme si truhlu, až se do nás pustí. Měkká ocel, šupina.
Může být. Tak, ještě to, to zežeru. 9 stříbra. Zatím tady nic. Tak pojď na to. Kdo ví, co na nás zase vyskočí. Tak, stopněte si. Ať si můžete přečíst. A jdeme se podívat po stopách mrtvých ryb. Tak, tady nějaké stříbro zas. Super. Malý, kde jsi? No tady jsi. Tebe nejde ani vidět. Aj. Tak, uvidíme, kde zase vylezeme. A tady je to bez potvor. Ty jsi tady zase kde vzal? No pojď. Nic. Vyskočíme teda asi vylepšovati. Probably dead, but maybe you can find him. He's dwarfing like me. Wears a fancy green ring. Owes me a favor. You look? If it is on our path. Oh, I see how it is. Not a yeah, musíme mu najít kámoša. Fine. If you find Dunvari, I'll make him whip you up some. Takže máme novýho úkola. This entry stone here ought to get you inside those mines. Do těch dolů. Duše z druhé ruky. No. Undermines is right through these doors. Might as well have a look see inside, don't you think? Hey Brock, you found something interesting. Did you now? Well, color me interested. Počkej, co jsi mu dal? Začíná být jaksi zmatený už z tebe. A co tady? Tak. Nátepníky. Tyriovi. 12 obrana. Rukavice. Tak, tady nic. Tady máme prcka. A co s tebou? Jo, to by se tady pootvíraly nové věcičky. Šikovný. Tak to ti teda asi něco zrovna i dáme. Boj kouzly. Ale že to ještě nemáme. Dráp expert v boji. Ale mohl by se naučit čarovat. Tak, bereme poškození šípů. Teď to koupené mám a tady má rychlost střelby. A rychlost střelby ještě jednou. A pojď. Aspoň si tě trošku vylepším, náhodou zase ten malý není tak špatný. Takže ať se cvičí, docela to pomáhá. Nejlepší je teda, když tam s ním zrovna třepe nějaký ten přerostlý. A musím ho jít pomáhat já, ale jako jinak pomáhá docela dobře. No, jsme bez XPček, takže asi hotov son. Asi máme dokupované. No, tím pádem. Draka jsme vysvobodili, malinko jsme to prolézli, vzduchem pokecali. Takže v příští epizodce hurá v dolech. Nazdár.